Tak ještě dotáhni koňa, dáme pod kůhu, bude. Jo, no, to zhoršuje kvalitu. Tak, za to. Jo, jdeme to. Kazuhnu, kurva. Tak se voda třepás. To nevadí. To je dobré. To nevadí, ne? Ne. Málo propálené. Tady si mi to zdá být málo, no. Tak to smáhni znovu. Ne. Teďka ne, to víš tak až další kolo. Hmm. Ještě teďka do toho živýho nemůžu. Ne. Tak budím se poslat. Ale to bude dobrý, jakože To bude dobré. minule tam byla mnohem menší, jako třeba. Takže to už v té slabé kůžičce, tak možná se to Ano. pěkne. Tak. A já tomu když tak pomůžu skalpelem ještě, jako, že, jak to budu čistit. Tak teďka ti to nebolí? No, Tak, teďka jdeme na tu, nějak výrazně. vlastně použijeme tu prostředí, že? To je debilní místo, že tady to fakt jako bolelo víc než třeba tady, no. Teďka ukáž, teďka jdeme tady, budeme dávat jednu a druhou, jo? Mhm. Dobré. Začneme tou zadní. Zadní, která je zadní. Tak jako jo, ode mě. A půjdu. Ne, to netočuš, kurva. Jak už jednou to, tak to už nemůžeš. Když já se přibližu točit, No, kurva, to přesně. víš, ne? Ale říkám, kurva, tu ode dveří nebo tu od tebe? No říkám, ode mě dál, jako ne? Aha, já jsem si říkal jenom ode mě. Já jsem myslel, že tuhle budeš dělat. To je zadní ode mě, jako takže to Aha. no to je jedno, ale to už. Tak, teďka. A ještě jsi to trefil. Jo, no ale že. Teďka to budu muset picnout. Tak, dobré. Já už se nehýbej, musím tě rád, jo? Ještě nachystat tu druhou, jako jo? No, já jsem měl nachystanou tu druhou. Tak to nám ještě dopadlo dobře, ještě to bylo úplně prostředku bylo. Ty jsi tady sám si školit, jak ty máš nějakou ženskou, tak to asi třepeš se bylo. No, to je hovora. No, fakt, právě. Na to. Jaký ten zvuk. Máme. Hej. Veďka, vole. Ti ladí k tričku. Chceš hodit tyčku? Ne, ti to ladí k tričku, ta barva. Jo, takhle. Teďka používáme tady tyhle tak a potom tak. Jo. Jo. Takže zase tam tou začínám. Ano. Ode mě Takže- jakože zadní. Dobře, nedělám nic, ruka je dobře položená, jo, teda. Jo. Já se nehýbu. Já až potom, když už tak už si kleknu, natočím se, ale... Na to. Jsi v pohodě teda. A teďka to cítíš pořád? Všechno? Já myslím, že to Ne, cítí, cítí ty jako karetní na se té. tam- Na ruce. No, trochu.
stejný a dovnitř. Za chvilku přijdou z té kosmetiky, jako co tady děláš za prasárny. To neklimu, protože si tak Jo. třeba, že jsem to, víš. Dobrý den. Chtěl jsem zdravit, vy jste tvořili. Hlavně ho nevyděsit. To jsem cítil na chodbě už, Ano, že se tady tvoří. Ještě fakt? No. tam ty dveře ne, ale i teď ne. Ale až tady na této chodbě. Tak. Hotovo. No, a teď je otázka. Budeme to spojovat, nebo se rovnat? A jo, to ještě to můžeme spojit. No počkej, teďka ukáž, co tady to tlak. To je... Krátké. A nám to možná... Co chtěl? Musíš si, ty musíš vědět. Ano. Jestli to chceš spojit nebo ne. Tak to spojit. Tak to spojit, jo? Jo? Jo. To ty musíš vědět, ty jsi to vymyslela. Jo, ale ne vědět, jako cítit, víš, co ty chceš. Ty to budeš nosit, já ne. To je zapašlej ta druhá ruka. No, to bylo špatné, no, to bych ani nájít to nemohl. Tak poslední. Ještě to bude bolet jenom 3 týdny, nevím, jak se to dlouho hojí. Ano, já vidím. Dobrý. Tak, děkuji. Otvírej okno.